Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u nový série, protože happy wheely jako takový jsem nikdy nedělal a tohle budou highlighty, takže nebojte se, bude to prča. Zatím je to bez kamery, jde o to, jestli byste chtěli i kameru, tak určitě ji tam přidám, ale teďkonc momentálně bych řekl, že úplně to není nutný, vy mi stejně napíšete, že chcete kameru, jsem si tím víceméně jistý, takže vrhneme se rovnou na nějaký levely. Please make your time and read it, might be interesting. Nevím úplně. To bude interesting. Ty vole, moc interesting. Wow, to je moc interesting. Wow, checkpointy. Oh, to bylo debilní. Ne, to je Robsmeek. No prd, já to nestih. Chápěte to? Uj, ne. Ty nohy mi tam říká, že? Jirko, restart. Pojď, pojď. Jo. Oh. Swinging, swinging, wow. Jo, prdela. A teď to zmizí? Jo. Tak, teďko se tady natočili další hovadiny. To vypadá jak sova. Tak. Jak to má ty oči? Jo! Ne. Držím dolů. Držím se. Teď tady krásně chilluju s nohou. Pojď sem ty nohou. Ne, drž se. Tak, horolistujem pomalu, ale jistě. Jo, ty krásu, dobrý. Zombíci? Tady máš, vole, no. Já ho zarazil do země, plant versus zombies, a teď jsem plant versus zombíka. Tady máme Indiana Jonesa. Pust se. To je tlušťoch. Ne, pust. Ne. Oh, roztrhnu dvej půl. On má ponožku. Má jenom ponožku. Mario. Tak já jdu asi. Robsmeek. Hang on. Ne. Nehanguju se. Bohužel se nehanguju. Hop. Oh, ale ne. Se mi rozhoupala druhá ta. Dobrý. Tak. Ne, prizol. Jdu tam blbě. No nic, stane se. Porušuju pravidla, stejně to funguje. Impossible, neon spike fall. Pomalinku. Tak. The Spoon Killer, to určitě znáte. To je výborná blbost. Spoon Killer je výborný. Oh, bože. You can now move. Možná jsem mohl jet, ne? Jsem možná mohl zkusit. Jo, tam můžu vlíst. Pust se. Ne, proč? No, jistě, co jinýho. A jak se mám teď chytit pahýlkem? Jak se mám chytit pahýlkem, halo? Jeď! Krvácím kvůli tobě, jeď, ty auto pitomí! Ne, to ne. Jo, jedem! Chilluju prostě, pohůdka, chápete, ne? Tak kvůli tomu jsem se koukal znovu. OK, tak to by bylo z Happy Wheelu všechno, doufám, že se vám tenhle sestřih líbil, kdyby je to takový kratší video, ale doufám, že se vám bude líbit, takže dolů do popisku mi napište, do popisku jako ne, teda jako do popisku to můžu napsat já maximálně, kde jsem hrál Happy Wheely, a vy mi napište do komentářů, jestli chcete i kameru. Pokud chcete kameru, napište mi to dolů do komentářů, čím víc lajků, tím líp, doufám, že jich tady bude hodně, ne jako u mapa odběratelů, že bychom tady mohli dát třeba přes 1000 nebo něco takového, byla by to sranda a já bych určitě viděl, že byste chtěli Happy Wheely. Tak a to už bude všechno, takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar a uvidíme se u dalších Happy Wheelů. Mějte se a čau čau.